Víte, pane Zámořský, no, to má správně buket, bukvete, no, no, vy jste znalec, jak vidím váš pohled. Pánové ochutnávají, tak co chutná, pane Zámořský? Výsostně, pane doktore. Tak, pane Zámořský, ve víně pravda. Mohu vám dát poslední otázku? Prosím, pane doktore, tisíc otázek. Tak jenom jednu. Kdy byl ten šek vaším kontem proplacen? To je otázka jak žiletka. No tedy, bohužel, pane doktore, to si nemohu pamatovat, protože už je to dávno, ale já mohu nahlédnout do svých výkazů. Nemusíte, já jsem se tam díval a shledal jsem, že ten šek nikdy proplacen nebyl. Tedy, promiňte, pánové, ale já přeci nemohu kvůli svědectví citírovat pana admirála z hrobu. To laskavě Co pak má, pane Zámořský? Tak se mi nějak udělalo. Nevolno, pane doktore. Tak, pane Zámořský, naposledy. Byl ten člověk proplacen, ano nebo ne? Ale... Nebyl proplacen. No, bože můj, prohrál jsem. Ale kavalír ten platí, i když prohraje. Totiž on musí. Tentokrát udělal renonc pan admirál. No, vy si nechte pinku. Bohužel jsem obětním beránkem. Tak nám to podpište, pane Beránek. Tak. Děkuji. Ještě kolek. Ale nějak vás to zdrblo. Co mě? Máte horečku, nemáte? Ukažte mi jazyk. Tak. Ani slinu ti nedám. Co to znamená? Já to vždycky říkal, že ten starý justiční rada je jezevec.